Tady máš prachy, koupí wavíčko nebo něco takového. Ale korunka, tady nad náma. Tamhle. Tamhle je korunka! Je dole! Kamo jeho sundal, to si děláš prdel tu korunku. A máme za to prachy, ty vole, hezky. Kamo, já už jsem u toho, víš co? Čum, kámo, co tady vypadne z ní za parády, kámo. Čum. Ne! Dělej, odevídej. Kámo, rychle pober všechno, co tě napadne. Maska. Hele, granátomet, beru. Bereš munition? UAV entering the AO. Tak OK, jdeme. Nevidíš to, vole, jak to jde. Ale čumek, vidíme všechny ty nepřítele, ne? Úplně všude, na celý mapě. Kámo! Kámo, tady nikdo není vůbec třeba. Kámo, já jsem vzal granátomet, vole. A čum, kolik máš peněz? Čum, kolik máš peněz, kolik jsi vzal? Kámo, počkej. Ne, nevstřílí po nás nikdo. Ale kup si tady masku. Kup si tady masku. Máš masku? Tak mi hoď peníze na self-revive. Dobrý, dobrý. Ježiš, jak je to... Self revive. Armor box mám. Já koupím ještě munition, vole. OK. Já mám takových peněz, kámo, takhle se úplně na XP úplně za free, ty vole. Dá ti to XP víc za free, nenechám to tady se válet. Hele, hoď mi munition box. Je, paráda. Jo. Got gas inbound. Safe zone relocated. Kamo, kamo, ne, jdem sem rychle. Pojď, honem, honem, jedem. Tam nikdo nebyl v tom středu, doufám, že tam ještě nikdo nebude. A jdem to tam zakempit, vole. Čumkoliv zbývá lidí jenom. Ještě daleko, vole. Jsou ještě v plínách, ty vole. Já si vystupujem radši, ty vole, já jdem nahoru tady po svojí. Hele, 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 na TV stationu jsou dva na střeše. Sundej tam jednoho, prosím. Já tam pošlu airstrike. Ještě je tam jeden. Jo, je tam jeden dole?
Jdem. Ale pojď tamhle do toho baráku. A sleduj radar. Jo, tam se to střílí, ty vole. Tam někdo poslal klastr, bo tam teď, tamhle z toho kopce. Tamhle ze zhora. Někdo poslal klastr. Jdem do toho baráku, jak jsem označoval. A tam to zakempíme a počkáme si, vole. Abychom věděli kudy a kam potom. Tak pojď. A tady hodím minu. Minu hodím. A další dám až tady nahoře na schodech, vole. A pojď sem nahoru, na schody. Tady budou nás dvě miny chránit. Mám ještě granátomet, kdyby náhodou někdo s tím měl problém. By se to náhodou někomu nelíbilo, ty vole. Kdo stane čuchnout. Tam půjdeme až sezónou. A půjdeme tady do toho baráčku, pak malinkýho, jo? Tam je do té boudy, jakoby. Ale já se hrozně bojím, kámo, tady těch vzadu, co budou. Tady těch zprava, vole. Že tam někdo půjde, víš, vole. Ale to si musíme pohlídat. Půjdeme fakt až, kámo, půjdeme, až když budeme prostě nasazovat ty masky skoro, tak pak teprve půjdeme. Jinak ne. V té doby, kámo, nás odsaď nikdo nedostane, ty vole. Aha, debilci jsou furt na tom TV stationu, vole. Ale máš armory? Máš full jako nebo ne? A pro jistotu, vole, ať jsme radši ready, víš co, vole. Pak mě zabijou a co já s tím, ty vole. Máš ještě UAVčko, nemáš, viď? A taky ne. Kámo, 17 týpků posledních. Ale tady zleva. Támhle jdou. Támhle. Vidíš je tam? Já dostávám už zleva. Veď ty vole, posloužil. A on zase půjdeme úplně do píči, ty vole. Týpek! Dole! Ale jo, byl to teamwork, dobrý. Ne, nebyl. Ale vezmu si masku. Bacha tady zprava, aby nám nešel někdo. Na tachometru 50. Pojď sem, kámo, hej, pojď sem, pojď zprava tady, pojď. Tady pod tím kopcem. A budeme sledovat jenom tu pravou stranu. Jenom tamhle odsaď, jestli někdo nepůjde. Pojď zase. Jo, budem tady radši nahoře. Kámo, bacha, budou tamhle v tom baráku. Pojď, budem tady nahoře. Ale tamhle na TV stationu jsou.
Už po mě střílí sniper. Kamo, tady je u té bedny někde. Nebo ne? Se úplně odcvakla ta bedna sama. Kamo, budou tam v těch barákách. Oh, zprava! Jo, vidím je. Dozad! Dozad jsem dostal. Ty krávo. Ten nesundal snipou, ty vole, ty nemáš snipu? A jo, tak jdem na ně. Docela dostali bídu, ty vole, týpci, vole. Requesting recon. Možná jo, to tak se k jediný co stihli, ty vole. Enemy UAV overhead. Jsou tam furt vevnitř, kámo, střelí tam RPG. Poslal pej nám ten cluster, to měl být na nás, vole. Jeden dole. Jeden dole. Bez shieldu, bez shieldu. Hezky. Ale snipa nemaj. Ale tady máš masku. Tady máš masku. Já taky. Vem si, to je dobrý kámo. Kilo ty debile, to, je, to mám úplně nejvíc vytuněno. Ale tak jdem tam, jak jsi to označil, tyhle, tam by to mohlo být v pohodě. A jdem to vzít rovnou tady tudy. Oh, zleva! Asi jo, zvedám se. Jde mě dorazit. No, dorazil mě, super. No, dorazil mě. Tak jsou tam dva, vole. Tak tohle je v piči, kámo. Já ho měl hlavně taky, ale já jsem na něj přišel. Ty vole, snipu, vole. To jsem se mou mlátil, týpka, ty vole. Jseš tam furt, jo. Ty vole, já nestihnu ty své věci do píči, ty vole. Nikoho tu nevidím, kámo. Teď jsem tady teď přistál, ty vole. Ale tamhle běží nějaký týpek.
Ale teď se tady někdo zvednul. Je tady u mě. Ale to je ten, co mě zabil. Ty pičo, hezky hlavas. Kamo, tak teď jsme tady vyndali úplně nesmyslně, to jsou ty, co nás zabili, vole, hezky. Já mám masku, já mám, ne, nemám, počkej, já si vezmu tady prachy. A kde je ta maska tady? Někdo už...